tady. Ahoj, příteli. No co tak koukáš? Neříkej, že se mě bojíš. Mně? Co to? Co si zač? A co po mně chceš? Já jsem součástí tebe a ty jsi součástí mě. No a nyní jsem přišel vzít si to, co mi patří. A to tu tvoji chatrnou tělesnou schránku. Ne. Ne.